No, tam už je trochu větší. No, třetí. To víš, jo? Třetí. Jo. Kam jdeš? Jsi pěkný koule. To jo, teda. Přijde v rámci kamo. Když by se vrátil, se vrátil. Hele, ale Angela, koukaj. No, že se nebojí, jako. Tohle se nebojí. Čo se bojíš toho zaskáčit? No, zatím. Tak jo, se vrát, hodně ještě, že to bude zvířata. Musíš slavka zvířata? Dost. To tě má, já se vám musím. To budou videa parádní. Angelo, ty jsi opravdu star. No jo, jsi.